Direct Alpine Ranger, to je novinka, která potěší všechny cestovatele, turisty, trampy, zkrátka kohokoliv, kdo je často v přírodě a hledá kalhoty, které mají dostatečný úložní prostor, mají hodně kapes. Pojďte se na ně podívat. Liberecký Direct Alpine je proslavený výrobou skvěle sedících kalhot a Ranger na tom nejsou jinak. Mají velice dobře zpracovaný střih, mají trochu širší zpracování, takže budou velice pohodlné a budou se dobře nosit. Jsou vyrobeny ze dvou různých materiálů. Ten základní je lehoučký, velice dobře prodyšný a krásně strečový a je doplněný silnějším materiálem, který je použitý na těch místech, která potřebují vystužit. Kolena, vnitřní strany kotníků. Na kalhotách najdeme celkem 5 kapes. Dvě velké karokapsy jsou na stehnech a dají se uzavřít pomocí druků. Dvě kapsy jsou pak v pase, ty jsou uzavíratelné pomocí zipu. Pátou kapsu najdeme na zadním díle, je pruhmatová, bez jakékoliv fléky nebo zavírání. Co se týká pasu, ten je klasický, zip, druk, poutka na použití opasku, ale co určitě zmíníme je zakončení nohavic. To je jednoduché, bez jakékoliv technické vychytávky a tudíž je na snadě, že se dají ty nohavice jednoduše a elegantně zkrátit. Rangery krásně doplňují tu paletu kalhot, které Direct Alpine nabízí a jsou zaměřeny primárně na cestovatele, turisty a trampy, zkrátka na ty, kteří ocení, že na kalhotách, které jsou lehké a dobře se nosí, budou mít dostatek kapes, kam uložit věci, které chtějí mít po ruce.